Takže čus lidi a dnes je to z tutoriálu, jak se napsal GoGo Adventure, je to toto. A takže první, co uděláme, se otevřeme internet. A tam napíšeme ulož to. Já vám ho dám, nedám. Napíšeme GoGo. Tady ne, tady jo, tady, ne tady. GoGo, dáte enter. Sedete dolů. A tady máme GoGo Adventures exe. Takže já vám to dám do popisku videa, my si to stáhneme. Šup. Stáhneme si to za 2 minuty. Potom se vám to obrazí, že je to stáhný. No, tak to bude v začátku vypadat. To bude to jak kdyby tenhle ten soubor. Když to dáte na plochu, tak už to bude vypadat takhle. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, koment. Doufám, že se vám pomohlo a čus.